Krásný den, dámy, vítám vás na první lekci karnevalové samby. Máme tři doby. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jde dolů a současně jde pravá ruka nahoru půl kruh. Pořád se držím v jedné rovině, neskáču, pozor, nechodím dolů. Raz, dva, tři a dozadu a levá a pravá a pořád pan a raz, dva, tři. První věc, kterou my se naučíme, je to, že budeme přenášet váhu. Pojďme na švihy, to už znáte. A jenom přenáším dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, pořád před a vzad. Pravou před. 5, 6, nahoře. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. 1, 2, 3, 4. Samozřejmě už zapojujeme ruce, to už taky krásně umíte. 1, 2, 3, 4. Dneska se pobavíme. Myslím si, že se i zaimprovizujeme. Musíme se narovnat, vyprsit, pěkně vytáhnout a připadat si jako královny samby. Krok, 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 krok. Pojďte si to vyzkoušet na chodbě, v obýváku, prostě kde máte prostor. Pravou nohou jdeme dopředu. Každé lekci vždycky připojíme ruce. Ani tentokrát na ně nezapomeneme. A já vám dám pár tipů. Jak? Kam? Takže levou nohou vycházím do zádu, nejde pánev rovně, ale vytočí se. A vytočí. Hop, hop, vzad, vzad, vzad a vzad. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest.